poprosil Mílu Bednáře, jestli by také ještě vás pozdravil. Možná ještě než dorazí, tak připomenu, že na Alojze Rašína si 5. ledna 1923 před jeho domem v Žitné ulici počíhal mladý anarchista, komunista Josef Šoupal, který zezadu na Rašína vystřelil z pistole. Rašínův stav byl potom útoku beznadějný a potom 18. února 1923 zemřel, takže ten politik vlastně zažil něco málo přes 4 roky svobodného státu. Přesto to byl člověk, který ovlivnil naše dějiny a stojí za to si ho připomínat a věřím, že si budeme Rašína připomínat jako svobodní, protože to je skutečně takový patron, první oběť komunistické ideologie u nás. Prosím, Míla Bednář. Dámy a pánové, dnešní slavnostní den, kdy si připomínáme obnovené založení státu v podobě Československé republiky, v první řadě Tomášem Garrigue Masarykem, který to 28. října ještě prezidenta nebyl, byl v Americe, ve Spojených státech amerických, tak tento den, tehdy tak jako u většiny 28. říjnů, bylo pošmurno, zataženo, nebyl snad takový mráz. Ale dnes máme modrou oblohu a svítí nám slunce. To je, myslím, dobré znamení. Dále většinou tento náš svátek se slaví, jak řekl jeden básník a spisovatel, s prsními tóny, tak jako napůl skuhravě, napůl plačtivě. To je velký rozdíl oproti tomu, jak se svátky nezávislosti slaví v zavedených svobodných demokracií, jako jsou třeba Spojené státy nebo Francie, kde se lidé radují, kdy zpívají, kdy jsou ohňostrojem, kdy radost převládá. Takže myslím si, že je dobře, že tady vystoupil Ivan Mládek se svým přítelem a zároveň nás upozornil na to, že svobodní nejsme. Aspoň tak jsem si vyložil tu jeho píseň o zlé babě, podle mě Evropské unii. A myslím si, že co se týče dalšího bodu té písně, jde tam o smrt a kremaci, že tomu bychom se teď měli věnovat, protože čas se zřejmě nachýlil a dnes jsou zjevně sečteny. A ti, kteří spojili své krátkozraké politické kariéry s Evropskou unií, mají oprávněně strach. Mají strach z toho pohlédnout pravdě do tváře. A ta pravda říká jedno. To, proč vznikl náš samostatný stát, je v přímém rozporu s tím, co je podstatou Evropské unie, tak jako to bylo v přímém rozporu s podstatou Rakouska-Uherska. To znamená, podstatou Evropské unie, obdobně jako v případě Rakouska-Uherska, je nadvláda některých nad ostatními. Je to v zásadě potlačení principu svobody. A byl to právě T.G. Masaryk, který stát založil svými filozofickými myšlenkami a nebýt filozofem, nebyl by založil stát. To je třeba neustále opakovat. Takže Masaryk právě zdůrazňoval tu podstatu věci. Smysl existence jak lidského života, tak života státu a národů je respekt individualitě druhých. Bez ohledu na to, je-li to individuum, nebo stát, nebo národ malé, slabší, nebo velké a silnější. Protože individualita je tady sobě mravní individualita z hlediska věčnosti. A proto je nesmyslné nad ní něco klást a nějaký potlačovat. Naopak, jak říkal Masaryk, mezinárodnost nesmí být nad národy. Přesně opakem této skutečnosti bylo jak Rakousko-Uhersko, tak Evropská unie. Právě této podobnosti se lidé spjatí s Evropskou unií nesmírně bojí. Odmítají pohlednout této pravdě do očí a říkají, tak jako nyní lživě v poledne předseda Senátu Milan Štech, že založení státu T.G. Masarykem není vůbec v rozporu s tím, čím je Evropská unie. Na pravý opak je pravdou a v lepším případě lze říci, že pan Štech se mýlil. V horším případě, a já se k němu kloním, je to tak, že lhal. Takže, co dělat pro to, aby kremace
a smrt se co nejdříve poklidným způsobem, to bývá ten nejlepší způsob, přiblížili. Mám za to, že nejlepší je právě podle nyní bohužel platné Lisabonské smlouvy využít jednoho z jejich mála rozumných článků, což je článek o vystoupení. Česká republika by měla co nejdříve z Evropské unie vystoupit, a to nejen kvůli sobě, ale kvůli Evropě. Masarykovo založení státu neznamenalo pouze konec Rakouska-Uherska, ale začátek jeho projektu, který připravoval právě v Americe, kde byl i 28. října s prezidentem Wilsonem, projektu nové Evropy, proamerické Evropy, Evropy rovnoprávnosti, demokracií, které by nikdo neovládal. Skutečností Evropské unie je, že ji ovládají nejen byrokraté, ale v první řadě nejsilnější mocnosti, a to v nejprvnější řadě Německo. To nám není tak vzdálené jako Brusel, s ním sousedíme 100 kilometrů, a je to tím pro nás důležitější, abychom mluvili jasně, neúhybně a statečně a podle toho se chovali, jako například již zmíněný Alois Rašín. Děkuji vám za pozornost.